ta výstava se konečně ladí a je vidět, že to všechno mělo smysl, že to krásně zapadá. Je to výstava, která vlastně jako promyšlená od začátku do konce. Sami o sobě bychom to jako poměrně malé muzeum těžko zvládli. A jsme hrozně rádi, že vlastně na té výstavě spolupracují česká centra. Tento projekt je komplexní, co se týká samotného loutkářství, kde dochází k kulturní spolupráci, kde se potkávají odlišné světy. Trošku tak jako bych chtěl být vodičem té loutky, nebýt viděn, ale všechno mít pod kontrolou. To je rola produkční. Takový pinkání úkolů a požadavků a dotazů z Koreje do Čech a zpátky. Paní Michála Lí je nám hrozně nápomocná i při vyjednávání nějakých detailů. Taky nám tlumočí každotýdenní meetingy na Zoom. Takovýhle projekty se nedělají úplně každý den.